rádio, to nepluží video. A ty jde konečný bugy! Dělej si to. Hrajem dál! A ty jde konečný bugy! Ale to jste mimo cena. Probral jsem se právě. Akce! Jdeme! Vidíte mi kolem v piči. Přesně. Ego. Jako mi se to zvod. Normálně je to sprostý. Já to měl vymyšlení, ty vole. Tak je stýmý, vole. Milý. Zemečku, bude, jak se to tam. Tam jsem to pověděl. Nejlepší, ale vole. Pojď, Zinde, to je proti tobě, pojď. Jako neříkám. Pobře. Jelibán. Jsi grill Jeliman. No? To je milý Zdenečku. To je Zdenda. A něco jsi říkal, vole. Ty jsi chtěl zložit nějakou píseň. A pojď do toho. Pojď. Pojď mi na to. Pojď. Pojď. Ty mě zalomilo. Jiří, pojď. Pojď, Picasso. Jebali jsme jak šiace stroje, píčnu banku mě šlo roztrhnout, hej. Až nad ránom asi od po šiestej urobila piča banka buk, hej. Až nad ránom asi od po šiestej urobila piča banka buk, hej. Jebali jsme jak šiace stroje. Gameback. Zindulo. Ty mě vnímáš. Já si myslím, že blázni, bo. Já si myslím, ty vole. No, no, tady schájí nůžky celou dobu. Jednu nůžku, ty vole, tady schájí nůžky, ty máš, ty vole. Ty vole, ty vole, to jde, ty vole. No, to už jo. Jo. No. No. Tady takhle chvíli. Pojď, pečnáš, Riku. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Ale sedni si, králi Riman, pojď. Králi Riman. Rozumě, nechce. Tak mi hlají. Mám si žezlo. Ruky. Tak, pojď. Jabko. Někdo jde po nás. To jsem byl já.